Tak jo, takže tady tohleto je bůvol, jo, je to syrový bůvol. Jo, zkusíme. Tak specialita, speciality, right? Yummy. So, buffalo. This is buffalo. It's good. Sticky rice. And minced pork. Mleté. Mleté vepřové. Dobrý. Sticky rice. Sýrové, vepřové, raw, pork, right? Same? Or buffalo? Buffalo? Yeah. Buffalo, okay. Tak, buffalo, sýrové, sýrový bůvol. Super. Ochucené výborně. Sticky rice. To nevím. Takže máme tady vepřové uvařené, vepřové syrové, bůvola neuvařeného syrového a bůvola uvařeného. Tak a dneska se chystá svatba, takže to bude big party. Okay, that's fine.